gumy. Už přijeli bojáci. Gumy pro skalehu, co chceš? Je chytré. Kurva, ty jsi neviděl nikdy hořet auto? Ne, neviděl. No vždycky uhlasil, než jo? No. Ne, víš, má tam suk. Ty vole, ty vole. To je zase co tady. Kde je Ivan? To je... Ne, když takhle hoří auto, tak když se stane bouračka a mělo by chytnout auto, tak všichni utečou, ne? Ne. To by mohlo bouchnout, nebo znítit se, nebo... Ano, tady to je... Tady něco vymontovaného? Tady je jenom vyčerpaná, protože to je auto, jako, které už je ekologicky zlikvidované, víš? To se ekologicky dolikvidovává právě. Ekologicky, jo? Eko, eko. To by měli přijet ta ekologie, ne? Jak málo vody, ne? Mají malý kohas tu hadice. Tak pod ní bych se nenechal vypustit. Počkej. Ty bys se nechal vypustit od ženských, že? Jo. Kdyby tam byly nějaký... Kdyby mě třeba, že by pak vyprostil jenom pohořelý kostičky, aby se klidně nechal. Ale pořádně to umí, no. Taky ti přistavím auto. Ale nezapaluj ho. To by Rividičko byl šťastný, kdyby nám vyhodilo RSO. Tam přijela, čo, nepak fotek. Ten ještě existuje, nebo? Jo, existuje. Jo, je, tady, už jinde, v Setíně. Už on na Setíně většinou, ale jako tady tráví čas. A večer to nebavuji. Lidi nebaví ruky. Co je, bude ti ruce? No, potřebuji stojan. Ale budu tam mít rýhu. Jsi špatný stativ teda. Se to furt hejbe. Máš si nosit stánek, ne? Uvává se to rychle docela. Ví, co dělá, ne? Zajímavý, že auto asi jenom jeden hasič, že vždycky dobývají dva proudy. Teď tam měl měj druhého, ten měl pomalu otevírat kapotu, jako jo. To bude asi přes chladit. Ano, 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 říkají nám celý cyklus tady toho, jo. Nepotřeba děj se to, když polichá takhle jenom přes chladit, to vyspichal. A trošku mu to hoří ze spodu. Na mě nerabili, máš na bytu? Vím. Co to nejsou? Dobře, favorit si už nekupuju. Ano. Bude do to mají vody v tým. To není Tatra. Co to je? To je v autě. To je postavené na podvozku z nějakého rusáka, jestli se nemýlím. Kabina je z Tatry a nástavba je dělána na zakázku. To má všeho chuť, jako jo? Ale kdo to má uloženou vodu? Nástavbě. Ten, co je ta jaký to má objem, jaký to má objem? No? To nevím, to se ptá, on tady. Kubík? Kubík vody akorát to vezu. To budou mají tady ty druhý částky toho? No, Tatra má kolik, 6? Tady na té straně mají skříň, ne? Co? To záleží na tom, která Tatra. Dnes má 6-6 litrů, no. Že máme, že 600 máme... litrů na penidlo a 6 tisíc. No, my jsme zrušili to penidlo, protože máme to na hovno, tak jsme proborali a máme 6-6 litrů, no. Jak to mělo 6 litrů.